lidí má strach, že se potom už do těla nevrátí, nebo někdo šíří tyhle informace, ano, že je složité se do těla vrátit. Samozřejmě. Nic složitého to rozhodně není. Když člověk chce, tak se i hned vrátí zpátky. Je jako když napneš pružinu a ta pružina tě zase stáhne do těla. Já jsem opouštěl tělo za velmi dramatických okolností a vždycky, a důkazem toho je, že tady teďka jsem, jo, že v tom těle jsem, je, že jsem se do toho těla vždycky vrátil. Byl jsem mimo tělo nejdéle 4 dny. 4 dny to tělo leželo v nějaké jeskyni, v nějakém místě v Andách. 4 dny jsem nebyl v těle, trochu vychladlo, ale jinak pohoda. Jo? Mohl jsem se do něj bez problému vrátit. A byly situace, kdy někdo zalomcoval tím tělem. Já jsem byl někde ve vesmíru, ale když opustíš tělo, tak vzdálenost nehraje žádnou roli, jestli si 10 metrů od těla nebo 10 tisíc světelných let, prostě jako otočením vypínače si zase v těle. Byl jsem v situaci, kdy jsem byl mimo tělo a někdo mimo to místo, kde to tělo leželo, se dostalo do minometné palby. Jo, třeba v Náhorním Karabachu nebo v dobách svého mládí tohoto těla, tak jsem chtěl poznat i tuto stránku. Jako nechat tam tělo zrovna v bojový akci. Jo? V bojový akci. A to bylo dost odvážný, člověče. No, tak bylo to blbý. Byla to moje blbost. Spíš než odvaha. No, tak prostě bylo to někde třeba v Arménii. Mimochodem, teďka se tam zase veselé válčí, že kde před 30 lety jsme někde leželi ve sněhu na sobě nějaký prostěradla, aby nás neviděli ty Azeři a nezastřeli nás. Tak jsem tam někde ležel ve sněhu a měla sobě prostě radlo jako blbec. Tak prostě jenom proto, že mi třeba byla zima a měl jsem hlad a bylo mi to nepříjemné tam takhle ležet prostě třeba 10 hodin, tak jsem se z toho těla vymístil a díval jsem se, no dneska to už můžu taky říct, jsem se díval, že jo, na polohy těch, kde měly baterie svoje třeba dělový právě Azeři. Takže mohl jsem se podívat i na to jejich území. No prostě, každopádně, nechci tady moc rozvádět. Nebo něco k jídlu dobrýho. Nebo třeba kde něco k jídlu. Ale což jako má to mnoho praktického využití, ta schopnost opustit tělo. Každopádně já věřím tomu, že kdo se to naučí, získá nadhled. Jo? Získá prostě nadhled, že to má hlavně tu jakoby ideologickou funkci, jo? Že vlastně člověk pak nemůže už nikdy se identifikovat s rasou, s kulturou, s náboženstvím a tady těmi s prominutím kravinami. Že prostě skutečně ví, že je duch a já bych to tak rád zprostředkoval lidem, tohleto vědění. Jo, tak rád bych ho lidem nějakým způsobem předal. No a další věc je poznat své minulé životy. To je další pilíř podle mě toho přežití lidstva. Ještě malý moment, s tebou naprosto souhlasím. Ty máš dokonce meditace, které vlastně pomůžou tomu člověku tohle zažít, viď? A ty určitě lze najít na tvých stránkách. No ano, lze na tam najít tam. A máme na YouTube a prostě určitě teď je, nejsou akce. Protože tak už jako se cítím některé lidi, kteří si říkají, no, já to neumím. No každý to umí. Ty podáváš ale návod. Ano, každý to umí. Kdo si nevěří třeba. No, jsou určité techniky. Já jsem uměl opouštět tělo ještě předtím, než jsem se třeba dostal do Jižní Ameriky. Jo? Ale v té Jižní Americe jsem tuto dovednost pouze, bych řekl, vybrušoval. Jo? Díky těm technikám. Ale znám lidi, kteří neuměli vůbec opouštět tělo, neměli nikdy tuhletu zkušenost. A poté, co začali dělat tyhle ty indiánské techniky, tak se to naučili a někteří poměrně rychle. Člověk to nesmí hlavně vzdát. Ten výsledek za to fakt stojí. Opravdu za to stojí. Pro mě rozdíl, já to někdy říkám lidem, rozdíl mezi homelessem a miliardářem je nepatrný. Ale rozdíl mezi člověkem schopným vědomě opustit tělo a člověkem, který toho není schopen, je nekonečný. Jo? Protože ten homeless a miliardář žijí v zásadě stejným způsobem, co si budeme povídat. Když jeden nebo druhý dostane nějakou smrtelnou nemoc, no, tak většinou umře, protože pokud na ní nenalezne nějaký naprosto výjimečný lék, třeba nějaký rostlinný, jo,
třeba ayahuasku nebo San Pedro nebo něco, nebo muňu muňu, viru viru, jo. tak většinou skončí úplně stejně. A je to jedno, když dostane rakovinu slinivky, tak ať je to homeless nebo ať je to miliardář, bohužel, jo, je tady naprostá rovnost. Možná, že jeden třeba má relativně větší komfort v životě než druhý, ale to jsou tak relativní věci, že řídíte, já nevím, Lambo, nebo a ten druhý přes sebou tlačí nějaký vozík, jo, ze supermarketu, ale to není žádný rozdíl z toho kosmického hlediska. Je to praště jako uhoď. Ty lidi mají vyměřený nějaký čas a z mého úhlu pohledu se jejich životy de facto neliší. Jo? De facto trochu mírou toho komfortu, ale je to nepatrná odlišnost. Protože musí být ve vězení, musí být v tomhle vězení, musí být tady v té svěrací kazajce ducha. Jo? Tady v tom skafandru, zazdění, celý život. Kdežto ten člověk, který umí to tělo opustit, tak získává miliardkrát větší svobodu, než ten, který ho neumí opustit. Jo? V porovnání s ním má miliardkrát větší svobodu. A musí se samozřejmě naučit mimo to tělo taky pohybovat. Ono to není taková sranda, ale to se dá všechno naučit. Může to trvat roky, ale stojí to za to. Někdy si lidi myslí, když opustí to tělo, že se to nedá řídit. Že jejich podvědomí je háže sem, tam, ano. Protože tam je možné se posouvat dokonce i v čase. Jo? Je možné se dostávat do paralelních světů. Ale všechno je to jenom o tom, jak jsme schopni uřídit svá energetická centra. Centra v lebce, centrum v krku, centrum v pánvi, centra v pánvi, kde jsou asi tři, centrum v břiše, v solaru a samozřejmě uprostřed hrudi. Protože ta centra si bereme sebou. Jo, ta si bereme sebou, ta máme stále i po tom vytělesnění. A když řídíme tato centra, řídíme ten pohyb nebo tu existenci mimo tělo. A není vůbec pravda, že třeba se nedá udržet v této hmotné realitě a že to člověka hodí do nějakého paralelního světa nebo do astrálu. Lze se tady udržet. Není to žádný problém. Můžeš tady volně procházet stěnami domů, létat nad městy, jak Neo v Matrixu, jo, když tam poletoval. Úplně stejným způsobem je možné se tu pohybovat, ale je třeba to umět. A celý ten fígl spočívá v práci se středem břicha, s centry v pánvi. A tohle to mě právě naučili ti anští mágové. Jo? Protože nikde v žádných knížkách o exteriorizaci nebo astrální cestování se to člověk nedočte. Jo, tady na té planetě. Tohle jsem se právě naučil v těch Andách vlastně, když jsem to uměl i předtím, ale právě předtím mě to házelo sem, tam, nedokázal jsem to v podstatě až tak jako vědomně ukočírovat. Jo, ale každopádně dá se dostat i mimo tuhle planetu, dá se dostat do jakýchsi základen nebo na jakési platformy, nevím jak to nazvat, subkvantové, kosmické, platformy, kde je možné se setkávat s učitelskými bytostmi, s velice zajímavými, příjemnými a hlavně moudrými, chytrými bytostmi. A tam je možné se učit. Jo? Takže to je jedna věc. To je pro mě vytělesnění. Pokud chce lidstvo přežít, tak se lidé musí naučit vědomně vymisťovat ze svých fyzických obalů. Další věc je teda schopnost vidět své minulé životy, protože člověk vlastně pak získává úplně jiný postoj k sobě samému. Kdy vlastně zjišťuješ, že ty jsi teda duch, ty jsi vědomí, které je anorganické, není organické povahy, je řekněme subkvantové nebo subkvantově mentální povahy, jakýsi zhluk vědomí nebo ohnisko vědomí. A toto ohnisko vědomí používá různá těla. Třeba v tomhletom světě lidi se takovým zvláštním způsobem teda replikují pomocí těch embryí, pomocí jo, tady toho narození a tady těch věcí. To není běžné, jsou světy, kde dostaneš k dispozici už dospělé tělo. Je spousta takových světů. Můžeš různým způsobem interagovat s takzvanou hmotou a taky je spousta druhů hmoty. Ta hmota může mít různé kmitočty. Můžeš v jednom světě být třeba inteligentní plamen, v jiném inteligentní krystal, v jiném můžeš být třeba rozumný ještěr, jo? V jiném třeba nějaký rozumný brouk, jo? A v jiném světě třeba si člověk. Ta hmota má taky různé stupně hustoty, jo? Má různé
různý kmitočet. Takže se můžeš inkarnovat třeba tady na této planetě Zemi, ale i na jiné paralelní planetě Zemi. Jo? Je spousta paralelních lidstev. Jsou lidstva, kde třeba lidé jsou skoro stejní jako lidé tady a jsou lidstva, kde jsou trošku jiní. Jo? Třeba mají velice světlé vlasy, takové jako, jako takové chmíříčko, takové jako, jako, pe, jako, jako peříčka bílá, jo? A kde třeba mají jenom tři prsty. A perfektně jim to funguje i s těma třema prstama. Jo? A tady ten svět není daleko třeba tady od toho vibračně. Je prostě spousta světů a ty se můžeš inkarnovat do různého prostředí, do různých světů. Takže podle mě takzvaný člověk, tedy duch v těle na této planetě, získá nepředstavitelnou svobodu, když se naučí vytělesňovat vědomě a samozřejmě pracovat se svými základními energetickými centry. A dostat se do své minulosti, aby a dostat se přesně tak, přesně tak, protože když známe svoji minulost, tak dokážeme daleko snadněji tvořit vědomě svoji přítomnost i budoucnost. A taky opravdu získáme obrovský nadhled, když vidíme, v jednom životě si byl cikán, v jednom si byl černoch, v jednom si byl třeba Němec, jo? Třeba si nosil uniformu SS, v jiném životě si byl katolický třeba kněz, v jiném životě si byl třeba i islámský imám a tak dále, v dalším životě si byl třeba eskimák a v dalším životě si vůbec nežil na této planetě a měl si třeba šupiny. Jo, taky dneska existují takové proudy, no snad už to jakoby doznívá, ale díky lidem třeba, jako, jako je třeba Ike, jo, David Ike, což je zábavný chlapík, já ho mám moc rád, ale on právě popíjel ayahuasku, že jo, v Peru u nás. A znám dokonce, no takhle vznikla spousta věcí popíjením ayahuasky, vzniklo snad všechno, jo, prostě snad všechny směry. A popíjel ayahuasku současné, myslím, jo, takové ty jakoby spirituální směry. A dokázal se vymístit z těla a něco zahlédl, něco viděl. Ale bohužel jakoby přišel zpátky jenom se zlomkem informace a nepokračoval ve výcviku. Jo, prostě přišel a měl jakýsi zlomeček informace v ruce a ten, s tím, že jakoby zjistil, že to zlo jsou ještěři, jo, že ty jsou tady, prostě to jsou největší svině, prostě co má šupiny, to je zlo. Ale není to pravda, je to nesmysl. Protože bacha na svině na Vánoce, na talíři. Jo, to jo. Protože jsou i civilizace, jakoby reptiloidní civilizace, které jsou úplně normální. Nebo neutrální. Neutrální. A jsou samozřejmě, ano, a jsou civilizace nebo skupiny reptiloidní, které mohou být lidstvu nepřátelské. Ale nelze dělit jakoby bytosti na zlé a dobré podle jejich vzhledu. Jo, to je strašně ošemetné. Prostě ta těla jsou v podstatě obaly. Protože třeba já, když jsem absolvoval ten jakýsi výcvik v Andách víceletý, tak jsem několikrát se dostal do kontaktu i třeba s těmi plazími bytostmi a ty, se kterými jsem se já dostal do kontaktu, tak byly velice moudré. Byly to jacísi nádherní draci, kteří mi třeba i některé věci objasňovali, určité věci, a byly to bytosti láskyplné. Ale samozřejmě, že podobné přitahuje podobné. A my můžeme na základě třeba svých vlastních vibrací si přitáhnout i bytosti. Nevím, proč třeba si je přitáhl teda David Icke zrovna tyhle ty ještěry, ale něco v něm muselo být, co přitáhlo k němu bytosti třeba tohoto typu, které jako nebyly lidstvu nakloněné. Ale každopádně je ošemetné rozdělovat teda dobro a zlo na základě fyzických podob, protože ta těla jsou skutečně jenom kontejnery. Já mám za sebou zkušenost existence v mnoha a mnoha typech těl na různých planetách, v různých světech. A opravdu dneska nevěřím, ale vím, že tělo je jenom kontejner, je to prostě jenom obal, nic jiného to prostě není. Jo? Vždycky získáš něco, skrze co se tvůj duch projevuje, získáš spolu s tím tělem nějaký systém
percepce, vnímání specifického. Je úžasný zážitek třeba mít hmyzí tělo, kdy vidíš daleko ostřeji, daleko jasněji, jak v ultrafialovém, tak v infrapásmu. Vidíš tisíckrát, milionkrát lépe třeba, než když používáš tady ten vehikl, tady to lidské tělo. Jo? A zase jiná těla třeba vůbec nepoužívají oči, vůbec nepotřebují zrak. Vnímáš, mám zkušenosti za sebou třeba, kdy jsem používal tělo nějakého vodního tvora, který vůbec nepotřeboval zrak, protože vnímáš tělo pomocí, vnímáš tělem, celým povrchem těla chvění, vibrace a skládá se to v tobě do obrazů a do pocitů nevyjádřitelných v podstatě lidskou řečí, protože to není ani hmat, ani zrak, je to něco ještě, řekl bych, víc. Jo? Je to mnohem komplexnější vjem a vůbec nepotřebuješ třeba vidět. Jo? Takže lidi si nedokážou představit na této své úrovni vývoje, kde se teďka nacházejí, co jsou to vlastně smysly. Protože i lidé disponují mnoha smysly, nejen pěti smysly. Jo? My si uvědomujeme i zrychlení, chlad a teplo, různé věci. Ale každopádně jsou těla, která jsou vybavená daleko dokonalejšími smysly, než třeba tahle ta těla. A ty vždycky získáš vehikl. Je to jako, když nasedneš do nějakého typu auta. A máš k dispozici určitý způsob teda vnímání prostředí. Je to jako, když si navlečeš skafandr v podstatě. Jo? Ale můžeš i z toho těla vystoupit a můžeš ty věci vnímat prostě bez toho, že by tvůj duch potřeboval vůbec jakékoliv smysly. To tělo prostě se používá, no, protože to jakoby umocní, do jisté míry utlumí tvoje vnímání reality. Mohli bychom říct, že to je taková sofistikovaná virtuální hra, kde máš k dispozici miliony a miliardy různých planet, různých světů, různých hladin reality. Každá ta hladina reality ti nabídne nějaký typ těl a ty můžeš té nabídky využít. Jo, a právě mně připadá fascinující to, že když se vlastně naučíš vědomě vymisťovat tady z toho skafandru, tak přestaneš sebe sama chápat jako lidskou bytost. Já třeba nejsem člověk pro sebe sama. To zní to divně, jo? Ale já nejsem člověk. Já se nepovažuji za člověka, protože člověk to je vlastně tělo. Jo? Člověk je de facto tělo. To je to homo sapiens, tady ta věc. Ale já nejsem tady ta věc. Jo? Já tu věc pouze používám. Já jsem duch. A právě v tom je ta úžasná svoboda, kdy ty vlastně najednou se nemusíš úzce identifikovat s jedním určitým druhem. Jo? Nejen biologickým, protože jsou i těla anorganická. Nemusí být jenom jako biologický život na biologické bázi. A tohle je úžasná svoboda, protože duch je mnohem svobodnější než člověk. A v podstatě další jakoby naše budoucí civilizace, já ji pracovně nazývám spiritokracií, jo? Že naše budoucnost je spiritokracie, tedy ne demokracie, ale jakoby další stupeně spiritokracie, tedy vláda duchů, kdy vlastně si lidé uvědomí, že jsou spiriti, jo? Že jsou duchové. A de facto mizí taky ten rozdíl mezi takzvaně živými a mrtvými, jo? Protože nejsou žádní mrtví. Ten astrální svět je naplněný duchy, kteří jsou úplně stejně živí jako duchové teďka používající těla. Ten rozdíl je minimální. A s těmi je taky možné kooperovat, komunikovat. Takže v podstatě, když se naučíme vědomě opouštět tělo, tak se rozpustí logicky mnoho hranic. Jo, mnoho domnělých hranic se vlastně rozpouští. A prudce narůstá vlastně naše svoboda a naše taková sebeinspekce, jo? Naše sebepoznání. V podstatě jsme schopni být mnohem odpovědnější. Jo? Jsme schopni daleko lépe korigovat sebe sama. Jsme schopni nést mnohem větší odpovědnost, protože taky si uvědomuješ v tom stavu, že myšlenky jsou živé, že to je víc než hmota. Myšlenky jsou velice silné impulzy a my jsme odpovědní i za naše myšlenky, jo? Za naše emoce.
A i emoce mohou zabíjet nebo oživovat nebo léčit nebo činit nemocnými nás nebo jiné kolem nás. Takže tohle to bych prostě přál každému člověku na této planetě a v podstatě se dá říct, že taky ten můj úkol tady, který prostě chtě nechtě nějakým způsobem musím tady zvládnout, tak spočívá v tomhle tom, jo, prostě nějak co nejvíc dostat k takzvaným lidem informaci o tom, že nejsou lidé, jo, jo, že vlastně člověk je omyl, člověk je iluze, že jsou duchové, že každý z nich je prostě duch, ale tohle to se musí zažít, to prostě já můžu jenom inspirovat k tomu, aby lidé to aby nějakým způsobem se to snažili zažít, nebo třeba, když to teď říkám, tak jejich duch na to může reagovat. Může se zvedat jeho vibrace, toho ducha. Ale každopádně zjišťujeme díky tomu, že si uvědomujeme, že jsme duch, že nejsme bezmocné loutky. Jo. Stále myslím na to, že když je někdo v nějaké virtuální hře, připojený skrze veškeré smysly a teď je v té hře a vidí se tam jako ta postavička a tu postavičku žije a teď mu jim to řekne, odpoj se od té hry a uvidíš sám sebe ve své pravdě nebo ve své realitě. No, každopádně lidé toho musí dosáhnout tou právě cestou, že se vědomě naučí od toho těla jakoby odpojovat. Nelze toho dosáhnout cestou smrti. Protože když tělo zemře, tak my existujeme dál a pokud jsme nedosáhli vlastně určitého stupně sebepoznání a nezvedli dostatečně své vibrace, dostatečně nezaktivizovali svá centra, tak se to celé jenom zopakuje. Zase prostě nás vtáhne nějaké embryo do sebe, přibližně nějak začátkem toho 4. měsíce vývoje embryonálního a prostě se to celé zopakuje. Takže tady je důležité, abychom během toho fyzického života nějakým způsobem začali něco se sebou dělat. Já vím, že v podstatě někdo mi mohl říct, jako jemu se to mluví, jo, protože já jsem od dětství disponoval touto schopností. Takže jsem se to nemusel jakoby učit pracně. Byla to pro mě přirozená věc. Ale mám spoustu zkušeností, kdy lidé se to naučili, kdy lidé, kteří neměli ani ponětí o tom, že něco takového je možné, se to prostě naučili. Ve 20 letech, 30, 40, 50, 60, 70 letech prostě se to naučili, zažili to a najednou to uměli. A navíc, kdo si neví rady, tak jak už jsi řekl, existují návody, i ty podáváš návod. Existují návody. Já dávám k dispozici ty indiánské techniky, které považuji za jednoduché, velice účinné. Není to proto, že bych byl fixován na indiánskou kulturu nebo něco podobného. Mě je lhostejná indiánská kultura, stejně jako jakákoliv jiná kultura na této planetě, je mi úplně lhostejná. Asijská, židovská, evropská, to je jenom nějaký nátěr toho ducha. Ale v té indiánské kultuře zůstaly určité techniky zachovány. Ty techniky velice pravděpodobně zde byly k dispozici třeba právě v dobách těch starých Slovanů, nebo rozhodně teda za doby druidů. Tady ty techniky určitě byly. A samozřejmě, že i ve staré józe najdeme tyto techniky. A australští domorodci třeba používali velice podobné a velice účinné techniky vytělesňování. Ale to, jaké si zlo na téhleté planetě rozdrtilo většinu těch zdrojů. Takže dneska už my nevíme v podstatě nic o technikách třeba starých Slovanů nebo o technikách druidů. Doopravdy, když se postavíme k věci čestně, tak o tom nevíme nic. Jo? Jedině, že bychom se psychometricky dokázali napojovat na nějaké předměty z minulosti například a skrze ně dokázali vidět nějaké obřady nebo vidět nějaké určité věci, techniky, nebo si našli ve svých minulých životech tyto techniky, pokud jsme je někdy v minulosti jako dokázali ovládat a používat. Ale z toho, co hmotně, reálně, trojrozměrně existuje teď na této planetě, tak se mi zdají být ty indiánské techniky nejdostupnější.
Samozřejmě, že najdeme i v józe velice podobné techniky, ale možná, že v té józe je situace trochu složitější, protože ty skutečně účinné techniky jsou často obestřené a zastřené miliony pověr a miliony nesmyslů a je těžké se k ním přímo dostat. Jo? Tak myslím si, jsou to moje zkušenosti, že ty například teda ty andské techniky jsou dostatečně funkční, že jsou navíc velmi jednoduché ve svém základu. Takže třeba tyto techniky by lidé mohli použít. Možná jsou tu ještě nějaké další, jo? Ale každopádně já vím, že tyto techniky fungují. A že mnoho lidí se díky nim naučilo, jak vidět své minulé životy a znova je prožívat, tak vědomě opouštět tělo. A tohle to je prostě úžasná věc, protože když člověk sám v sobě tyhle ty věci prožije, když jakoby je schopen je prožít, tak už ho nic nemůže zastavit. Žádná náboženství, žádné ideologie, nic ho už nemůže přesvědčit. Žádný vulgární materialismus, žádný klub Sisyfos a takovéhle nesmysly. Jo? Ani katolíci, ani Sisyfovci. To nic ho už nepřesvědčí. Ten člověk ví. On nemusí věřit, on ví. Jo? Protože věřit znamená, že nějaký hlupák tvrdí něco, co si nemůže ověřit a neumí ověřit. Jo? To je to věřím. Věří jen hlupák, který prostě si řekne, já tady tomu budu věřit, protože tomu budu věřit. Jo? Ale nemá to žádný význam, není v tom žádná logika, nic. Ani láska v tom není, nic, žádný cit. Je to mrtvá věc. Takže třeba katolíci věří ve své bludy a vulgární materialisti typu Sisyfovců věří ve své bludy, ale kdyby kdokoliv z nich zažil jenom minutu mimo své fyzické tělo, tak už nikdy těm bludům nebude věřit. Nikdy, nikdy, nikdy. A samozřejmě je těžké si představit, že by někdo z těchto těch subkultur se nějakým způsobem odvážil zlomit jakoby to své prokletí a odvážil se třeba podstoupit nějakou z těchto technik. To až během fyzické smrti se diví a po smrti se teda hodně diví. Tady ti duchové, kteří byli zbaveni toho těla s nálepkem, s nálepkou katolík nebo s nálepkou muslim nebo s nálepkou, já nevím, Sisyfovec. Jo? Tak kdy to se pak samozřejmě diví, jsou konsternovaní, že naprosto konsternovaní a to tělo mohu opustit a mohu se dívat do astrálu, kde se nacházejí miliony naprosto totálně dezorientovaných lidí, kteří věřili bludům, celý svůj fyzický život věřili nějakým nesmyslům, jakýmkoliv náboženstvím nebo materialistickým a po fyzické smrti jsou to totálně dezorientovaná klubička vědomí, jo, která jsou ráda, že je vtáhne nějaké další embryo, protože vlastně neví nic, neví, kde jsou, neví, co se s nimi děje. Ale každopádně člověk, který tohleto zažije, tak prostě přestává věřit nesmyslům a přestává být také vydíratelný, jo? Protože lidi je možné vydírat různými způsoby. Nejrůznějšími způsoby, ale když člověk pochopí, že není člověkem, ale je duchem, tak jak by vlastně ho někdo mohl vydírat? Jo? De facto se ty možnosti, že bude vydírán, strašně zmenší, protože o svůj fyzický život se nebojí. Jo? To, jestli tady bude v tomto svém fyzickém životě, já nevím, mít větší materiální nebo jiný dostatek nebo nedostatek, nebo jestli ho prohlásí za blázna, nebo jestli ho budou vychvalovat do nebes, to je mu lhostejné. Jo? Protože co je pro něj pobyt na jedné periferní, bezvýznamné planetě? A navíc v nějakém dobovém kontextu, jo? Jestli ty bytosti, které zrovna teď obývají tu planetu, které ani sami neví, kdo jsou, tak jestli ho mají za blázna nebo za světce. Jo, to je takovému duchu absolutně ukradené, absolutně lhostejné. Takže není vydíratelný v tom běžném slova smyslu. Může být možná vydíratelný bolestí jiných lidí, jo, jiných bytostí, což jsou ty nejzákeřnější formy vydírání.
Ale i tady ta oblast se nakonec zužuje. Takže i v tomto směru lidstvo může nesmírně být ozdraveno i v tom mravním slova smyslu, morálním slova smyslu, pokud pochopí, že je shlukem duchů, že je kolektivem duchů a nikoli lidmi. Jo? Na této planetě není ani jeden člověk. Tady je 7,5 miliard duchů a kromě nich ještě pěkných pár miliard na astrále, ale žádní lidé. Tady jsou jenom lidská těla. Jo? A ta těla se tady vyrábějí různým způsobem, vytvářejí, používaly se nesčetné typy těl. Některá byla vysoká, třeba 5 metrů, některá byla porostlá srstí. Žili tady i hobiti tady žili, skutečně tady žili. Jo? Lidé, kteří měli třeba 0,5 metru. Já se mohu dívat do minulosti a spousta takových těch věcí, které třeba dneska lidé chápou jako nějaké fantazy nebo sci-fi, to všechno tady bylo. Tady byly 0,5 metru vysocí hobiti, tady byli lidé porostlí srstí, kteří měli třeba 3 metry. Tady byli 6-metroví, 5-6metroví lidé. Byly tady nejrůznější lidské typy a dneska teda tahle ta těla se už nepoužívají. Jo, používáme jiné typy těl a v budoucnu se budou používat zase jiné typy těl. Tady ta těla nám budou připadat neskutečně archaická, jo, ta, která dneska používáme. Ale dneska ještě prostě mají ta těla svůj význam. Mně připadají teda tahle ta těla strašně komická, nebo tohle to třeba moje tělo mi připadalo vždycky neuvěřitelně komické. A jako, čem nejvíc ti připadá komické? No, teď, že musíš teď chodit to, třeba na záchod nebo takové věci? No, třeba. Ale, to by vyspělejší k civilizaci není. Jak jde. Ale každopádně, což to trávení? Trávení, to je celkem vedlejší věc. A poznal jsem světy, kde... Ale dokáže pěkně naštvat, nikdy. Spíš je to otázka ovladatelnosti těchto těl, toho, ano. Jak se dá řídit, protože třeba pro mě je strašně legrační tady ten mozek, který teď používám, ten bioelektrický jakýsi aparát nebo počítač, protože jsou v tom mozku a v tom těle ukotvené určité paterny, které jsou v podstatě hodně jako zvířecí. Jo? To tělo je hodně zoomorfní, je hodně zvířecí, je to na něm vidět. Jo? Ještě srst třeba jo, nějakou máme a tak dále. A je to hodně zoomorfní tělo. A jsme řízený pudy. Přesně tak, což je jako úžasná věc. Jedna věc samozřejmě je ta, ty pudy jsou sami zábavné, ale je třeba dokázat identifikovat sebe sama a nestotožňovat se s pudy toho těla. To neznamená je negovat nebo je nevyužívat. Naopak, dokud jsme tady, tak je to zábavné to tělo vyzkoušet ve všech ohledech, ale kde se nám něco takového povede. Jo? Pro mě je to úžasná zkušenost jakoby používat tohleto tělo a využívat ho k nejrůznějším věcem, ale co je na něm zábavné, je jednak to, jsou jeho hormony, jsou neurotransmitery toho mozku, je to to, jak se v něm vytvářejí emoce, jo? Jak to tělo dokáže třeba reagovat na nějaké věci, protože v tom těle jsou různé obrané, útočné mechanismy, které jsou čistě zvířecí. Jo? Tohle je třeba pro mě velice zábavné. A taky samozřejmě to tělo, no, můžu říct v uvozovkách, že to je jako směšné, že vlastně existuje strašně krátkou dobu. Jo, protože skutečně lidé si to třeba tolik neuvědomují, protože nemají s čím srovnávat. Ale pro mě je to třeba, jako by to tělo žilo několik hodin. Jo, protože pro mě osobně, protože skutečně se identifikuji s tím duchem, já jsem ten duch, tak třeba příchod do embrya tohoto těla, tak to je pro mě asi tak jako před 6 hodinami. Jako mého subjektivního času. Já nedokážu to předat úplně ten pocit, ale můj subjektivní čas pracuje přesně takhle. Jo? Pro mě je to, jako by to přibližně bylo tak před 6 hodinami. Jo? Takže pro mě, jako by to tělo trvalo prostě hodiny. A třeba jsem používal těla, která trvala z lidského pohledu 1000 let. A ten rozdíl je obrovský. Jo, to pak je to tělo strašně křehké. Je neuvěřitelně křehké. A je zvláštní, že na tak drsné planetě, jako je Země, pro mě Země je velmi drsná planeta, velmi nevlídná.
takže takhle křehká těla vůbec mohla přežít. Je to tou neustálou výměnou materiálu. Je to tím, že lidé tady umírají po miliardách znova a znova, stále umírají, se rodí a nahrazují se rychle ta těla. Ale ve skutečnosti v podstatě ty podmínky na téhleté planetě jsou strašně drsné, protože já, když jsem viděl Zemi poprvé a sluneční soustavu, tak právě jsem si říkal, to není planeta k životu. Protože ta seismická aktivita téhleté planety, té Země, je strašně vysoká. Tady jsou stále zemětřesení, výbuchy sopek. Ta planeta má neuvěřitelně jakoby špatné klima. Tady, buď je tady zima, nebo je tady vedro. Jo? Navíc hvězda, které lidé říkají Slunce, tak to je velice nezdravá hvězda, která vyzařuje velice tvrdé paprsky, jo? Kdybych to nějak popsal. Protože třeba já si vzpomínám na světy, většinou, kde jsem teda použil nějaké tělo, byly to hlavně dvojhvězdy a málo kde bylo jedno Slunce. A když teda vnímáš ta Slunce skrze tělo, které ti nabídne ten svět, tak ať už je syntetické nebo vzniklo nějakým takzvaně přirozeným procesem, tak prostě ta Slunce mi vždycky připadala taková vlídná, příjemná, taková měkká, to světlo bylo měkké. A tady ta ostrá bílá hvězda, žlutobílá hvězda, mi připadá velmi nepřátelská. Jo, je prostě strašně tvrdá pro život a v podstatě jenom třeba, když člověk vyjde na Slunce, tak po určité době to Slunce je schopné ho zabít. To v jiných světech není prostě tohleto. A atmosféra je tu velice slabá na této planetě. Velmi slabá vrstva atmosféry tady je. Takže ta planeta není příliš chráněná. Ale jak říkám, lidé nemají s čím srovnat. Jo? Kdo se narodil v severokorejském koncentračním táboře a prožil tam dětství a mládí, tak si myslí, že to je norma. A že celý okolní svět je koncentrační tábor v Severní Koreji. Ale Země je relativně výjimečné místo, jak bych to řekl, svým nepohodlím. Jo? Svým nepohodlím a tím, jak ta těla tady vlastně trpí, jo? Jak jsou křehká. Lidé tady vlastně musí neustále nosit nějaké termické obaly, takzvané šaty. Což taky není běžné, zdaleka. Jo, v mnoha světech nic jako šaty nevzniklo nikdy, protože to nebylo nutné z důvodu klimatu a důvodu vlídnosti toho prostředí. A další strašlivá věc na této planetě jsou paraziti. Jo, já jsem byl naprosto šokován tím, když jsem zjistil, že tady na tom světě existují paraziti, že tady existují blechy, klíšťata, tasemnice a to všechno další a samozřejmě viry a bakterie. Myslím, škodlivé viry samozřejmě a škodlivé bakterie. Zase lidé to berou jako běžnou věc, nic běžného to není. Jo? Je to svým způsobem velmi, velmi náročný svět a já v podstatě smekám teď neviditelnou čapku před každým duchem, který měl tu obrovskou odvahu a šel do lidského těla na planetě Zemi. A je to taky jeden z důvodů, proč nesmírně miluju ty duchy, kteří jsou tady v lidských tělech. Jo? Ještě jsme zapomněli na velmi kruté zacházení člověka s člověkem. Bohužel. Skrze které působí to zlo. Ano, já jsem kdysi, když jsem, no, já tu nejsem poprvé, ale nemyslím ve smyslu inkarnace, ale vzpomínám si na tento svět, na tuto planetu, před nějakými více než 30 tisíci lety, možná 40, 50, je ošemetné jako žonglovat tady s nějakými časovými údaje, protože čas je měnlivý. Jo? Čas může téct pomaleji nebo rychleji. A je to složité téma. Čas je velmi složité téma. Každopádně měnila se činnost jak téhleté hvězdy, toho Slunce, tak této planety a celé sluneční soustavy a čas se zpomaloval a zrychloval. Ale budiž obrazně řečeno, před nějakými 40, 50 tisíci lety to tu vypadalo trochu jinak a mezilidské vztahy byly trošku jiné. Lidé se změnili a došlo k tomu, že vlastně ti duchové v lidských tělech byli přesvědčeni určitou jinou formou života, že jim zpestří to dobrodružství a že tato forma života jim nabídla poznání dobra a zla, dobrého a zlého, že to poznají, že budou schopni to jakoby rozeznat.
No a oni na to skočili. Takže se vlastně tento svět dostal pod jakousi nadvládu sil, které sice pobavily nás všechny, až moc možná, protože jsme skutečně prožívali po tisíce let, stále prožíváme dualitu, dobro a zlo, což je sice náramná zábava, ale taky náramné utrpení, ale ty síly nám neřekly, že za to dostanou zaplaceno. A oni si berou energii. Od té doby jsme skutečně něco jako ty baterie v tom Matrixu. Jo, ty síly si za to nechali zaplatit, což nám neřekli. A neřekli nám, že tu hru budou do nekonečna prodlužovat. Že z nás vlastně udělají ty baterie a že už nebudou ochotné tu hru zastavit, celou tu habaďuru. Že nebudou ochotné nás z toho pustit ven. A to je ten problém. A ty síly jsou tady pořád. Jsou tu pořád. Staří gnostici těmto silám říkali archonti a v Peru se jim říká supai, nebo depredadores, nebo voladores. Mají mnoho jmen, ale je to to samé, je to tatáž síla. A je to jakási kosmická, nebo chceme-li mimozemská moc, která není lidstvu nakloněna. A jsou to tvorové, je to forma vědomí, která velmi dobře věděla, co dělá, když jakoby odklonila náš vývoj, když odklonila směřování našeho vědomí. Petře, ale někdo je sem přece musel pustit, někdo jim to musel dovolit, někdo s nima možná má nějakou smlouvu. No. Protože u Země nikoho to nikdy nebylo, planeta vždycky byla pod někým. Nejhorší je, když to tak řeknu, byli jsme to v podstatě my sami, kdo jim to dovolil v tom směru, že jsme přistoupili na tu hru. Protože jsme to považovali za jakési zlepšení té hry, za inovaci té hry. Že ta hra bude jakoby brutálnější, že vznikne jakási stínohra tmy a světla a že de facto, bylo to z nudy, bylo to z určité nudy, že de facto, čím je dobro ve světě bez zla, je to vlastně prázdné gesto. Jo? To se nám tehdy tak zdálo v naší pošetilosti, že takhle by to bylo. Že vlastně to skutečné dobro nemůže být dobrem bez zla, protože nevynikne. Jako bílá nevynikne, no, pokud bude všude jenom bílá a nikde nebude žádná černá, tak my ani nebudeme vědět, že bílá je bílá a že dobro je dobro. A bude to jenom nuda, neustálá nuda. Tak něco na ten způsob, já se to snažím vyjádřit, jo, ale souhlasím. K něčemu takovému tehdy došlo a no prostě možná to bude znít zvláštně, já si pamatuju prostě tu dobu, pamatuju si ji velice dobře, i když jsem nebyl přímo na zemi, ale nestalo se to jenom na zemi, tohleto. A je to prostě taková zvláštní věc. A zřejmě nějaké vyšší síly, nějaké supervědomí, superinteligence bytí, vesmíru, božského bytí, s tím taky souhlasila, protože my jsme s tím souhlasili. Ano. Jo? A dala nám tu svobodnou vůli. Dobře, chtějí poznat dobré a zlé. Budiš, tak to poznejte. A proto tady už minimálně nějakých 30 tisíc let žijeme v dualitě, ve světě, kde je dobro a zlo. Ale já si myslím, že takhle, ty strašné věci, které se udaly na této planetě, koncentráky, inkvizice a to všechno, otroctví, ono by to získalo význam, ono to nelze ospravedlnit nikdy a ničím, ale historii lidstva nelze ospravedlnit nikdy a ničím, ale řekněme, že v jistém smyslu by to mohlo být ospravedlněno, kdyby to mohlo být ospravedlněno, tak by to bylo ospravedlněno tím, že jsme se jakoby něco dozvěděli o nás samých. Jo, takže my dneska v současné době máme jakoby kvazi tu možnost ospravedlnit svoji strašlivou historii, pokud poznáme, kdo jsme a pokud pochopíme, že nám to přineslo něco ve smyslu svého sebepoznání. Jo? Především poznání nikdy více. Nikdy více nebudu nenávidět jinou bytost. Nikdy více nebudu obližovat jiné bytosti. Pokud nám to tohleto přinese, tady to poznání, protože předtím to mohlo být teorie, mohla to být naše teorie, nikdy neublížím jiné bytosti, ale my jsme si nedokázali představit, že budeme postaveni do situace, kdy to budeme muset vyzkoušet a budeme muset v praxi to dokázat. A už nikdy více nebudeme sepisovat smlouvu s ďáblem. Přesně tak. Naučíme se rozeznávat bytosti, které to s námi myslí opravdu dobře,
A bytosti, které chtějí skutečně, řekněme, obohatit naši hru, od bytostí, které v tom obohacení naší hry vidí svůj zisk. Mm-hmm. Jo? Tak dneska je vlastně naším úkolem číslo jedna tyhle ty bytosti vykopat z téhle planety, dostat je odtud, prostě nakopat jim zadek, tak říkající, jo? Lidově řečeno. Ale sami to nezvládáme, je třeba velké pomoci. Obrovské pomoci, protože je to fakt těžké. Já vím, že to zní jako nějaké sci-fi nebo nějaká pohádka, to, o čem mluvím. Nedá se nic dělat, prostě tento můj život byl prožit tak, že chtě nechtě jsem musel mimosmyslově vnímat od doby svého dětství. Když mi byly 4 roky, 5 let, nebyl jsem ovlivněný žádnou lidskou ideologií, žádným lidským náboženstvím, ničím podobným, ani žádnou lidskou spiritualitou. A přesto v té době jsem věděl, že jsou tady pozitivní kosmické síly a negativní. Protože ty pozitivní se mnou komunikovaly a varovali mě před těmi negativními. Když mi byly 4 roky, 5 let, 6 let, měl jsem možnost vidět ty pozitivní bytosti, nejen s nimi komunikovat. A měl jsem možná větší jasno ve věcech než dneska, protože ten život spíš, který jsem tady zažil v lidském těle, spíš mi zastřel jakoby poznání a zastíral rok za rokem, měsíc za měsícem, než aby ho nějakým způsobem to poznání rozšiřoval. Tím jsem si naprosto jist. Když mi byly 4 roky, měl jsem mnohem vyšší inteligenci. Dneska si připadám jako úplný blbec v podstatě, jo? Ve srovnání s dobou, když mi byly 4 roky, no s dobou před vtělením, tak to nemá smysl srovnávat. Když jsem začal používat tady tu věc, tady tu hlavu, tady to tělo, tady ten mozek, ten zhluk buněk, tak mi připadalo, že se stávám debilem. Jo? Ale přirozeně, protože ten mozek nemá takovou rychlost zpracování dat, jako když si mimo tělo nebo používáš jiný typ těla. Jo? Ale byl jsem tím strašně frustrovaný, tady tím pocitem, jako že vlastně ze mě debil. Ale v těch 4, 5, 6 letech jsem měl mnohem větší znalosti než v tuto chvíli. Měl jsem omezený řečový aparát, jistě používal jsem méně slov, ale přesto jsem věděl mnohem víc než teď, měl jsem mnohem větší jasno a v podstatě tady jenom hloupnu rok za rokem, ale každopádně něco se mi podařilo uchovat. Hodně mi samozřejmě pomohli ti anští mágové, protože v podstatě myslím si, že to bylo všechno do detailů naplánované, celé to, ta moje cesta do Jižní Ameriky, jo, všechny ty věci, protože já jsem o to vědomě neusiloval, já jsem nebyl žádný hledač duchovna, nic podobného. Cítil jsem se na této planetě jako značně nekomfortně, protože jsem se dostal mimo svoji komfortní zónu, jo, tím, že vlastně jsem se napojil na to embryo, které mi vyrostlo do podoby těla. A ti anční mágové mi hodně pomohli, jinak bych asi skončil podle mě v nějakém blázinci. Kdybych neprošel tím anským výcvikem, tak bych teď někde slintal, jo, nějakým ústavu. Myslím si, že ano, jo, protože v podstatě ten rozdíl mezi mnou, jakoby mimo to tělo, mimo tento lidský život a v tomto životě byl příliš velký. Příliš velký. Já jsem třeba příliš ani neměl potřebu rozvíjet nějakou svoji lidskou osobnost, protože jsem si říkal, nestojí to za to. Ta osobnost je jenom na chvíli, je to jakoby na pár hodin, ta osobnost mě vlastně vůbec nezajímá. Já prostě zůstanu sám sebou. No ale samozřejmě, že v takovém případě asi teda ten ústav by bylo to nemyslím teď vědecký, by bylo asi nejvhodnější řešení, jo, kde teda ukotvit. A mohu jenom děkovat těm anským mágům, že jsem to nějak zvládl, tu lidskou existenci, jakž tak jsem ji teda zvládl, bohu díky. No a že působím víceméně jako tak, jako že se mě lidi třeba nebojí tolik, nebo nevnímají mě jako úplného blázna, protože v první třídě základní školy už mě chtěli samozřejmě odvést k psychiatrovi. Jo? Takže bohužel, no, bohužel. Každopádně věřím, že jsme schopni prostě žít ve stavu, kdy víme, že jsme duchové, přitom můžeme používat nějaká hmotná těla a snad v budoucnu dojde k tomu, že se naučíme nejen vytělesňovat, tohle to je jenom předstupeň,
nějaké další budoucnosti. To vytělesňování to beru jako základní nutnost, jako úplně samozřejmou věc, ale to bude něco jako vynález ohně třeba pro člověka, jo? Ale mnohem ještě něco většího, daleko většího než vynález ohně. Ale potom musí přijít fáze, kdy se naučíme to hmotné tělo, ať už lidské nebo jiné, kdykoliv impulzem své vůle rozbít na subatomární kvanta, a tak, aby to tělo neexistovalo, když budeme chtít, tak nebude existovat, a když budeme chtít, tak ho znova sestavíme z těch kvant, z těch, nebo subkvant, zase do nějaké podoby. Jo? Dnešní člověk si myslí, že to je nemožné, zase, že to je nějaké sci-fi, je to možné. Je to skutečně možné. Teď možná, že úplně jako co budu... Co se děje při teleportaci, že? Ano, přesně tak. Tělo rozložíš a pak zase složíš. Odmožníš se, zase se zmotíš. Přesně tak. Tohleto my jako duchové se musíme taky naučit, abychom nebyli na té hmotě závislí. V některých světech je to velmi těžké tohleto uskutečnit, protože ta hmota tam osciluje strašně pomalu. Třeba zde, na téhleté planetě, v tomto světě, v tomto kontinuu, tak ta fyzická hmota je fakt strašně těžká, hrozně pomalá. Je to obrovská výzva. Ale věřím, že i tady to jde, protože když se určitým způsobem naučíš zacházet třeba se středem svého břicha, tak prostě to možné je, tak dokážeš to tělo povelem vůle rozložit na subatomární kvanta, kdykoliv chceš, a si duch, prostě si duch, nemusíš zemřít, nemusíš nic, jo? Nemusíš vystoupit z těla, prostě tělo najednou, tělo tu není, jo? Jako v Matrixu, tělo tu není, prostě se rozplyne a pokud chceš, tak si to tělo zase sestavíš zpátky. Ten střed břicha, ono v té chvíli samozřejmě to není střed břicha, je to prostě nějaké energetické centrum v duchu. Jo? Ale když jsi v těle, tak je to střed břicha. Tak když v tom středu břicha vlastně máš nějakou informaci a jsou tam nějaké dráhy, které nějak fungují, tak ono tě to pak zase dostane do situace, kdy si vytvoříš stejné nebo velmi podobné tělo. Jo? Třeba za hodinu nebo za rok si vlastně zmaterializuješ velice podobné tělo, ale taky si můžeš třeba zmaterializovat jiné tělo, které vypadá nějakým jiným způsobem. Experimentoval jsem takhle několikrát v Jižní Americe. V Evropě jsem nenacházel k tomu bohužel nikdy dostatek síly. A je to taky dáno morfickými poli, protože ta centra jsou navzájem spojená s jinými duchy, s miliardami dalších lidí, i se zvířaty, jsou prostě propojená s nějakým větším celkem mentálním a ty ostatní bytosti taky na tebe působí a jakoby ti nedovolí vyjít z toho kolektivního snu. Ale lze to. A mohu říci, že i toto fyzické tělo, které teď používám, tak tady je to neuvěřitelně hrubé zoomorfní tělo, jo? Takže se mi několikrát podařilo tímto způsobem transformovat, učinit ho průhledným, kdy prostě to tělo bylo průhledné, světelkovalo. Dobře si pamatuju na tyhle ty momenty, nebyly to žádné halucinace takzvaně, nebylo to způsobené ayahuaskou nebo San Pedrem. Byly to objektivně zjistitelné, vnímatelné věci, které si nevnímal pouze já. A bylo možné měnit podobu toho těla. Petře, já vůbec nepochybuju o tom, že ty znáš spoustu proroctví a předpovědí a dalších jiných budoucích dějů o tom, že vlastně tu planetu, lidstvo, konečně někdo vysvobodí nebo bude vysvobozena od té invaze temna, toho zajetí lidí? No, bude vysvobozena, ale musíme se přičinit. No. Ono, já to vnímám tak, nebo to, co mi přichází, takhle ty informace, že už ten příští rok v podstatě, pokud lidi o to budou stát, tak může začít jako docela už silný nějaký vzestup jo, lidstva. Ale musí se lidi prostě opravdu trošku, musí o to usilovat. Jo, jako ten vesmír čeká na to, že o to začneme usilovat, musíme o to žádat. Takhle, je to jednoduché. Pokud lidi budou žádat jenom třeba pro sebe, jako pro nás, pro Slovany, proti zbytku planety, ty síly dobra nás nepodpoří.
Pokud lidi budou žádat jenom třeba za nás, za křesťany, ty síly dobra nás nepodpoří. My musíme žádat za lidstvo. A to je taková jakoby pro nás ta prověrka. Prověrka toho, že máme lidská srdce, a ne zvířecí srdce, podlidská srdce. Jo, tohleto, pak ten vesmír nás začne skutečně brát vážně a ta pomoc přijde. A věřím, že s pomocí vyšších sil skutečně dostaneme z tohoto světa to zlo, ty negativní síly, které tady dneska fakt rejdí a řádí jak pominutý. Věřím, že ano, ale musíme pro to něco udělat, bohužel, nebo bohu díky. Prostě takhle jsou nastavené ty věci v té kosmické hře. Já bych strašně rád, kdyby to šlo udělat nějak jako otočením vypínače, ale zatím je na této planetě příliš málo lidí, kteří skutečně dokážou dostatečně silně milovat jiné a kteří dokážou žádat nejen za sebe, ale za celou planetu. Musíme se to nějak naučit, musíme toho být prostě schopní. Kéž bychom toho byli schopní, kéž bychom zapomněli na ty absurdní, zbytečné rozdíly. Já jsem Žid, já jsem Arab, jo? Já jsem Rus, já jsem Američan. Kéž bychom dokázali se stát lidmi. Bylo by to úžasné, protože tady je problém v tom, že my nejsme ještě tak úplně lidmi, jsme bytosti ještě, které se teprve učí být lidmi. A být člověk znamená vědět, že nejsme člověk, paradoxně. Být člověk znamená nebýt člověk. Být člověk znamená být duch v lidském těle. Prostě může to jenom pořád dokola opakovat, tohle to je náš kosmický úkol. Každou noc tohle to slyším, jo, z hůry. Snaž se o to, tohle to rozšířit. Snaž se tohleto lidi učit, snaž se lidi tady k tomu inspirovat a o nic jiného se nestarej. No takže se to snažím dělat, ale ta naděje je veliká, jo? Je opravdu veliká a lidi to cítí a podvědomně se snaží i vědomně se třást ze sebe ty okovy po celé planetě, jo? Ale musí si ještě víc věřit a musí to ještě víc chtít prostě. Nesmí se nechat, tak říkajíc, utáhnout navařené nudly. Spousta lidí se nechává podvést tady na té planetě a spokojí se s malými cíly. A nikdo nebude zachraňovat malé lidi. Budou zachraňováni pouze lidé. A to znamená duchové v lidských tělech. To je ten problém. A jak se díváš na proroctví, které říká, že vlastně ti škůdci, a jsou to duchové v lidských tělech, nebo jinak, jiném podobenství, že budou odvedeni, že vlastně ta planeta se vyčistí od všech parazitů a škůdců? Ano, musí se vyčistit. Teď jsme podle indiánských proroctví, těch andských, v době Pachacuty, kdy všechno je roztřesené, otřesené. Je to doba velkých otřesů a všude to vidíme. Jo, celé lidstvo teď je otřesené. Celé lidstvo až do svého základu. Mohlo to jít i mnohem hůř. V 90. letech během výcviku jsem byl ještě s jedním svým kolegou, kamarádem Aureliánem a ještě dvěma dalšími lidmi poslán na jednu sopku, kde jsme několik dní pracovali vlastně s jádrem Země, s planetou Zemí, s matkou Zemí, s Pachamamou a uklidňovali ji, protože byla reálná hrozba výbuchu sopek v takzvaném fire ring, jak se tomu říká anglicky, v tom ohňovém prstenci bychom to mohli přeložit, a na březích Pacifiku a z druhé strany vlastně je to Japonsko a tato oblast. A pracovali jsme s tím, aby nedošlo k tomuto scénáři, protože byly tady naprosto reálné vize, kdy po celé planetě bylo popás popela ze sopek a bylo temné nebe a lidstvo živořilo v nějakých podzemních bunkrech a bojovalo o poslední zbytky vody, potravy.
Takže naštěstí tohle to se nestalo. Také nepropukla válka, mohla klidně propuknout válka. Viděl jsem ty věci velmi živě. Indie versus Pákistán, Čína versus Spojené státy. To všechno mohlo být. Jaderná válka. Naštěstí to pačakuty, ten otřes, na sebe vzal podobu poměrně jako jemnou, až v relativně jako komickou podobu, je to taková trošku komická apokalypsa. To znamená spíš symbolická apokalypsa a to je korona. Jo, mohlo to být horší, takže ten otřes musel přijít. A teď je otázka, co s tím uděláme, jak z toho vyjdeme. Tak já doufám, že z toho otřesu vyjdeme posílení, odhodlaní a potom nám vesmír opravdu pomůže. Já bych strašně rád lidem jakoby dal tu naději a doufám, že jim ji i dávám, ale nesmím jako lidem teďka říct to, že bude všechno uděláno za ně. Prostě nemůžu jim to říct. Ale pomoc tady bude obrovská. Bude obrovská. Nesmí se lidi spoléhat jenom na vnější zásah. Jo? Musí skutečně sami chtít, musí o to usilovat a klidně ať taky o to žádají kolektivně. Ať se spojují v meditacích, ať žádají i o ten vnější pozitivní zásah. Protože potom ty síly budou mít právo takhle zasáhnout. Jo? Pro vyzvání. Přesně tak, je třeba je vyzvat. Lidstvu není možné vnucovat nějaké paterny, nějaké nové vzorce existence, chování, vztahu k planetě, vztahu jich samých k sobě. Částečně to musí, aspoň částečně to musí vzejít i z lidí. Tahle ta doba je výjimečná, určitě je výjimečná. Když jsem šel na tuto planetu, vzpomínám si, když jsem ji pozoroval z hlediska lidského času, to byla ta 60. léta, když jsem pozoroval tuto planetu, tak ještě teda jsem neměl tohleto tělo, tak jsem věděl, že jdu do zlomové doby pro tuhletu planetu, pro tuto civilizaci. A jinak bych sem ani nechodil, jak by to pro mě vůbec nemělo žádný význam a nebylo by to žádná zábava. Protože většinou jsem navštěvoval planety ve zlomových dobách, v naprosto klíčových a zlomových dobách. A já doufám, že jsem se nespletl a že jinak by ten život vlastně neměl vůbec žádný smysl pro mě, jo? Ale že to je skutečně zlomová doba a že během minulých minimálně 30 tisíc let takhle zlomová doba nikdy na této planetě nebyla a v tomto lidstvu. Doufám, že to lidé sami pochopí, protože čím víc budou chápat, že žijí v bodu zlomu, tím jakoby rychlejší bude ta transformace. Jo? Tím rychleji jakoby se to stane. Samozřejmě, že tady hraje roli i jakási magie čísel. Ten rok 2021 je cosi jako ten rok 2012, ale je to mnohem silnější. Jo? Je to mnohem silnější. A už zralejší. Daleko zralejší, nesrovnatelně zralejší. Lidstvo zraje jak víno v tomto směru. Ale jsou tu teda i ty antagonistické síly a ty supajové, jak se říká v Andách, tady mají tu svoji pátou kolonu. V Andách se té páté koloně říká Huchisapa, Huchisapové, což jsou, my bychom to mohli přeložit jako nějaká stínová vláda, jo? Prostě je to skrytá vláda. Jsou to struktury, mohli bychom říci třeba nějakých oligarchů, jo, jsou to struktury, prostě jsou to lidské struktury, ale přímo či nepřímo napojené na ty negativní, chceme-li to tak nazvat, mimozemské síly, kosmické síly. Někteří z těch lidí o tom ví, většina o tom neví, že vlastně jsou tou pátou kolonou. A to jsou nepříjemní lidé, otravní lidé, kteří tady dost jako účinně brzdí změny a ládují peníze právě do konfliktů, do vzniku konfliktů, vytvářejí, jsou to architekti válečných a jiných konfliktů a vytvářejí tady na této planetě situaci, kdy jakoby se pozastavuje lidský vývoj, jo, snaží se to jakoby skrze tyto lidi se to snaží ty negativní síly brzdit a lidé musí prohlédnout, musí v podstatě, bych řekl,
v sobě vykřesat určitou odvahu v tomto směru, protože bez té odvahy se to neobejde a musí trvat na tom, lidstvo musí trvat na tom, že tito lidé musí jakoby od toho kormidla, že nemůžou dál jakoby v uvozovkách řídit tuto planetu, hrát si na ředitele země koule. Ať jsou to farmaceutické koncerny, ať jsou to válečné koncerny nebo nějaký deep, nějaký prostě, nějaká struktura, jo? Nějaká ta hlubší struktura. Tohle to nejde. Tyhle ti lidé prostě musí od válu, tak říkajíc. A věřím, že lidstvo dokáže tady tu zlomoc setřást, ale opravdu lidé musí chtít a nemůžou se nechat nachytat na nějaké vějičky. A pokud lidé budou postaveni zase proti sobě v nějakých skupinkách a skupinách, tak se to nemůže podařit. Tady lidé musí táhnout na celé planetě za jeden provaz. A bohužel jsou tady projekty, které to zpomalují. Nacionalistické projekty, třeba jak je modelováno myšlení a sebevnímání lidí v Číně nebo v Rusku, to jsou nacionalistické, ultranacionalistické projekty. Těm architektům těchto projektů nezáleží na tom, kdo je Rus nebo kdo je Číňan. Oni, pro ně jsou ti lidé úplní blbečci, jo? Ale chtějí, aby ti lidé byli odkloněni od nějakého vyššího, hlubšího sebevnímání, od nějakého hlubšího vhledu, od sdílení, od planetárního sdílení, a proto se rozdmíchávají tyhle ty nacionalistické ideologie, nebo proč se ládují ty miliardy a miliardy do temného islámu, který je zaměňován za mystický islám nebo sufijský islám, že? Skrze petrodolary například. To jsou všechno určité strategie, nacionalistické, náboženské. Proč dneska třeba v současné Brazílii 70% Brazilců podlehlo indoktrinaci, kdy byli tak dlouho očkováni určitou ideologií jakéhosi zvráceného pseudokřesťanství, kdy dneska v Brazílii opravdu 70% lidí podléhá tady té zvrácené formě pseudokřesťanství, kdy vlastně tam mizí ta původní kultura, která mohla být základem pro něco fantastického. Já pamatuju Brazílii v 90. letech a ještě po roce 2000 jako úžasnou zemi, a dneska se tam situace silně změnila. Takže jak se říká, čert nespí, jo? Ten ďábel nespí. Jo? A lidé prostě nesmí se nechat nachytat na vějičky, jakékoliv. Musí být odolní, jak se změnilo Turecko, jaká to byla krásná země. Jo? A Irán by taky mohl vyprávět, no, Libanon. Samozřejmě. A konečně i Afganistán. Já pamatuju, v Afganistánu jsem chodil na diskotéky, kde holky tancovaly v minisukních. Že? A to nebyl jenom jediný teda benefit téhleté doby, jo? Ale byl benefit byl třeba ten, že tam dívky chodily na vysoké školy a vzdělávaly se a tak dále, dostávaly se do nějakých funkcí společenských. A co je tam dnes? To není ani středověk, to je prostě něco strašného, že? Takže bohužel je tady ta protisíla. Vidíme to i dneska ve Spojených státech, jo? Jak si mají vybrat třeba dneska voliči ve Spojených státech? Koho vybrat? Jednoho debila, druhého debila? Jo? Vybrat Kačera Donalda nebo vybrat nějakého Bidena? Jo? Jako myslím si, já se dokážu napojit na ty lidi, tak Kačer to je prostě pětiletý kluk. Jo, to je pětiletý kluk. Je třeba ho vychovat třeba, jo? Třeba by se to povedlo teď v jeho věku ho ještě nějak trošku vychovat, dát mu pár pohlavků a třeba pochopí, že je dobré chránit přírodu a že třeba přestane podporovat Bolsonara, který likviduje v Brazílii prales a indiány. Ale jo, nevím, Bidena asi už převychovat nejde. Tam prostě vnímám určité velmi nepěkné, temné věci a nechci o nich ani
veřejně mluvit, ale každopádně, jak to, že ti Američané, ty miliony Američanů jsou postaveni před tuto volbu? Vyber si debila anebo debila. Jo? Proč? Jak je to možné? Jak to, že k tomu došlo? Z jakého důvodu? Jo, jakým způsobem k tomu mohlo dojít? No jo, tady ten debil je zábavný, je na úrovni pětiletého dítěte a tenhle ten zase pro změnu je úchylný. Ale prostě oni si mají vybrat mezi dvěma debily. Jako kdyby v celých Spojených státech to tam můžeš přivést šimpanze. Jo, vyjde to úplně na stejno, třeba šimpanze a mravenečníka. Jo, třeba by vedli tu zemi lépe. Jo. Ale jak je to možné, když v té zemi jsou miliony lidí a předpokládám, že se tam najde někdo normální taky. Takže to opravdu je možné jít do jakékoliv vesnice někde na středozápadě, jít do baru, vzít prvního troubu, jo, dovést ho tam po cestě, chytit v New Yorku prvního bezďáka a to budou kandidáti na prezidenty a budou na tom tisíckrát líp Američani, pokud si jednoho z nich vyberou, než v současné situaci. Ale jak je to možné? Jo? Jako je třeba se tázat, co je zatím. Jak to, že ti lidé jsou postaveni před tuto v uvozovkách volbu, která není žádnou volbou, protože ať zvolí jednoho nebo druhého, tak zvolí krach, kolaps, jo? Katastrofu. To je jedno, koho z nich zvolí. Zvolí vždycky jenom katastrofu pro svoji zemi. Takže lidé podle mě musí najít odvahu se ptát, jo, ptát se. A bylo by úžasné, kdyby lidé začali opravdu fungovat jako jeden mozek, jedna síla. Dá se říct, že v podstatě bylo by úžasné, kdyby lidstvo dozrálo do bodu, kdy se vykašle na všechny své takzvané vlády a kdy začne fungovat jako jediná síla. Máme tady internet, dokud ten internet funguje, dokud tady nemáme firewall, jako třeba v Číně, kde nemůžeš používat Facebook a nemůžeš používat Google, jo, je tam firewall. Samozřejmě, že se to obchází nějakými aplikacemi, ale prostě každé dva dny tu aplikaci někdo schodí, zlikviduje, pak se musí vyvinout nová, aby ti Číňani se dostali třeba ke Google nebo k Facebooku. Ale dokud tady nemáme firewall, nemáme tady nějaká omezení, nebo třeba jako v Rusku, že jo, tak bychom měli využívat internet. A právě teď je ten čas, kdy ještě můžeme ten internet vlastně udržet jako něco svobodného, jo? Jako svobodný prostor, protože vyvíjí se umělá inteligence. Ta umělá inteligence v nesprávných rukou může být konec svobodného digitálního prostoru. Je příliš chytrá. A lze ji použít tak, že opravdu bude kontrolovat, už dneska samozřejmě ten digitální prostor je určován pravidly umělé inteligence, že jo, třeba Facebook, ale už teď jsou nám kradena naše data a jsme v podstatě něco, co je na prodej, že? Ale stále ještě můžeme používat internet. Já si myslím, že to by bylo na samostatný rozhovor působení umělé inteligence na planetě a vůbec vztah člověka do budoucna, na co bychom si měli dát obrovský pozor a čeho bychom se měli vyvarovat, protože pokud zase něco nezvládneme tady, až teda přijde záchrana nebo bude nám pomoženo, tak nás čeká do budoucna další výzva. A to je přesně tohle umělá inteligence. Jistě, také. Jestli my ovládneme stroje, nebo stroje ovládnou nás. Určitě. Tak jestli se tě můžu pozvat extra na rozhovor. No, klidně. O tomhle, protože... Můžu se na to téma naladit. To je fascinující téma, samozřejmě. Je to fascinující téma a stojí to teda za to. Tak ano, jestli tě můžu pozvat určitě, tak na jedno kolo. Samozřejmě, tady jde o to, abychom my dokázali udržet spojení jakoby s těmi kosmickými zdroji, s tou kosmickou inteligencí, protože té nemůže konkurovat nějaká pozemská umělá inteligence. Jo? Nějaká křemíková inteligence. Když jsme napojení na to takzvané absolutno, na ten vesmír, tak jakoby dokážeme zvítězit v podstatě nad čímkoliv, jo? Co by nás chtělo nějakým způsobem ohraničit. A myslím si, že dneska
pokud lidstvo chce opravdu nastoupit nějakou cestu nějakého skvělého vývoje, pokud chce vůbec přežít, jo, pokud chce vyčistit oceány, obnovit přírodu, pokud chceme vůbec nějak fungovat dál, tak skutečně musíme začít fungovat jako jeden organismus, jeden celek. My nepotřebujeme žádné vlády, potřebujeme nějaká koordinační centra, je třeba vytvořit nějaké jedno de facto všudy přítomné koordinační centrum planety, prostě tak, aby to fungovalo jako jeden jediný mozek. Ale jak jsem říkal, je třeba překonat to tribální vnímání světa, to kmenové vnímání světa, my a oni, my před kopcem a oni zlí za kopcem. Jo? Protože jsme tady na jedné malé kouli a musíme se nějakým způsobem domluvit. Teď už prostě nic jiného není možné. Takže já pevně věřím, že se to povede, že právě to lidské sebepoznání, individuální sebepoznání, ale zároveň i kolektivní, že povede k daleko větší jednotě lidstva, že si uvědomíme, že už nemůžeme hrát hry malých dětí na této planetě, když máme v rukou jaderné rachejtle a máme v rukou biologické zbraně, nepředstavitelně ničivé a tak dále. Takže skutečně v současné době v tomhletom směru jakoby nemáme na výběr, jo? Buď a nebo. Ale věřím v to, že pokud začneme fungovat jako láskyplné bytosti, jako bytosti, které jsou schopné nějakého vhledu do jiných, soucitu, empatie, nejen do jiných lidí, ale i do jiných živých systémů, jako jsou stromy, stébla, trávy, ryby v řekách, v jezerech, v mořích. Takže nejenže přežijeme, ale že je před námi úžasná budoucnost. Jo? Opravdu v to věřím. Petře, já bych ti chtěla moc poděkovat za nás, za všechny. No, já taky děkuji, samozřejmě. Za tvou moudrost a hluboké vhledy. I no. Vysoké vhledy. Nejenom hluboké, ale i vysoké vhledy. Moc se těším na příště. Taky se budu těšit. Téma je u tebe vždy prostě nekonečné. No. Takže moc ti děkujeme a měl bys pro nás nějaké heslo, nějaké přání do příštího roku, do roku 2021? Nebát se a milovat. Ano. A sjednotit se konečně. Díky tomu se sjednotíme. Že budeme milovat, viď? Přesně tak. A že se nebudeme bát. Ano, ano. Ono jedno bez druhého, bohužel. Tím je vlastně všechno řečeno. Moc nejde, no. Ano. Já nesmírně miluju lidstvo a tuto planetu. Velice si vážím vůbec té možnosti, že tady mohu takhle pobít a zahrát si kus té hry na člověka. Je to fascinující pro mě zážitek, zkušenost. A skutečně z celého svého srdce, z celé hloubky svého vědomí přeju tomuto lidstvu, aby se dostalo ven z marazmu. Vím, že to lidstvo na to má, protože je to prostě kolektiv duchů, co si budeme povídat. Jo? A ti duchové na to mají, protože každý ten duch je takovým maličkým absolutem. Každý ten duch je vlastně takovou jiskrou, která je vystřelena z podstaty, z takzvaného Boha, z absolutna. Takže má v sobě všechnu tu boží sílu. Lidé v sobě mají boží sílu, oni si to neuvědomují. Jo? Lidé si neuvědomují, jak jsou mocné bytosti, ale já to cítím, já vnímám každého člověka jako takové malé božské slunce, obalené tím těstem biologickým, to, tím lidským tělem. Takže mám obrovskou víru v duchy v lidských tělech. A já ještě se přidám, já mám ještě obrovskou víru v duše v lidských tělech. Ano. Které mají stejnou sílu, jenom je malinko jinak, jinak nastavená. To je jako žena, muž, duch duše. No, lidé si i v tomhletom směru musí samozřejmě nějakým způsobem udělat pořádek v sobě a na této planetě. Kdo chce prožívat, kdo se inkarnoval v ženském těle, tak by měl vychutnat všechno to, co souvisí, co souvisí s tou ženskou silou.
dneska, co se děje třeba v Polsku nebo v Bělorusku, to je povstání žen. To je úžasná věc. To je úžasná věc, protože ta žena symbolizuje na této planetě dneska tu pozitivní sílu a v podstatě proti ní stojí to temno, to zlo. Ten starý, patriarchální, otřepaný systém, který je naprosto nepoužitelný a je zhoubný pro tuto planetu. A věřím v to, že pro mě jakoby je to, já de facto jako to nedokážu moc rozlišit jako duše nebo duch, nebo pro mě duše to je vlastně vyjádření toho ducha, jo, v tom lidském těle, ale de facto věřím, že dneska ti duchové, kteří si zvolili teda tu roli žen na této planetě, že mají před sebou taky strašně důležitý úkol. A je to i v arabském světě, nebo respektive v islámském světě, jo, kde vlastně taky ženy začínají hrát a v budoucnu se hrají obrovskou transformační roli. To ještě lidstvo se bude divit. Takže držím lidstvu pěsti. Já bych zatleskal.